Když začala válka nás na Ukrajině, tak v základní škole číslo 1, co je v obci Koločava, byl organizován takový centrum humanitární pomoci pro lidi, kteří se museli přestěhovat z centrální a východní Ukrajiny k nám. Máme velkou pomoc od našich partnerů z Česka a od lidí, kteří teď právě pracují a bydlí v Čechách, kteří kupují, organizují a zajišťují nám pomoc různými věcmi. Skoro každý týden dostáváme humanitární pomoc. Máme různé věci, potraviny, máme pobytová chemie, máme věci pro děti, pro malé kojence, no, léky samozřejmě. Každý člověk, který k nám přichází, od nás určitě dostává nějakou pomoc. My máme vlastně seznam všech lidí, kteří jsou přestěhováni k nám, a když někdo přijde, tak kontrolujeme, zda je on zaregistrovaný v našem obci. Pokud je, nebo ještě nestihnul, on nám říká, co potřebuje, a my vlastně připravujeme mu nějaký takový sáček s věcama, s potravinami a rozdáváme každému.